Tak dnešní otázky na Davida Ostříška jsou zde. Kačka se ptá, co děláš ve volném čase, když se nevěnuješ hokej? Tak ve volném čase hraju docela dost na počítači, se přiznám. A jinak se občas jdu zaběhat k večeru, ale jinak tak jako mám rád dobré jídlo, takže objíždím restaurace i po Brně a jinak nic extra. Ptá se pro změnu Pavel a to je takový člověk, který dost často se ptá hráčů, jakému týmu fandíte ve Formuli 1? No, já jsem byl odjakživa Ferrari, takže Ferrari, no. Ptá se Zuzi, ahoj Davide, máš nějaký sourozence, umíš nějaký cizí jazyk, jak se ti Brně líbí? Tak sourozence mám dva, mladšího a staršího bráchu, jednomu je 6 a druhému letos 30. Ta druhá otázka. Jestli umíš cizí jazyk? Samozřejmě, umím anglicky docela plynule, nějaké základy francouzštiny a slovensky, polsky, co se nepočítá. Pak je tady nějaká přezdívka, těžko rozluštit, HST. Říká ti něco adresa generála Svobody v Třebíči? Ne, nevím. Pak se ptá Tomáš Kypr. Ahoj Davide, budeš i nadále s Petrem Tonem v sestavě? No, tak v sestavě určitě a v léně doufám taky. Pak se ptá Alda. Když to nezískáte titul, tak budete muset po sezóně místo s rodinou na Dolfču, tak místo s majitelem Zábranským povinně na týden na ryby na Mušov. Co na to říkáš? No, to nevím, jestli by se to panu Zábranskému líbilo, že bych mu dělal společnost, ale kdyby mě pozval, tak nevím, jestli bych mohl odmítnout. Pak Seger a Václav, ahoj Davidku, hraješ na ledě s pukem? No, většinou ano. Tak je další otázka od Martina ze Žabin. Ahoj Davide, cítíš na to vzít na sebe roli jednoho z lídrů týmu, i když přichází jako nováček? Každopádně přem pevné zdraví a hodně štěstí a těž u velkého úspěchu našeho týmu. Jo, na tohle jsem jak psychicky, tak fyzicky připravený a doufám, že to splním, tak jak se ode mě očekává. Pak se ptá Lojza, ahoj, jak se ti hraje v Kometě a s kým si všetně nejvíc rozumíš? V Kometě se mi hraje skvěle, dostal jsem výborné místo v základní sestavě a v kabině si rozumím se všema, takže nebudu nikoho jako vypichovat. Pak se ptá Maty, ahoj Davide, s kým si, jo, to jsme už říkali, s kým sedíš v autobuse? Krom toho, že s kým si rozumíš v kabině, jsme říkali, ale s kým autobuse? V autobuse většinou sedíme po jednom, takže vedle mě je, myslím, Honza Káňa. Pak se ptá Jarda M. Bylo pro tebe moc velké rozhodování, jestli zůstat v Olmiku pod Jirkou Dopitou nebo jít do Komety? A jak se má David Ostřížek? Tak mám se dobře a samozřejmě bylo to docela těžké, ale těžké se rozhodnout, ale chtěl jsem jít nahoru a bylo mým snem se dostat tady do Komety a když mi Kometa nabídla smlouvu, tak jsem vesměs neváhal. Tak se ptá Jitka, ahoj David, jak se jmenuje tvoje přítelkyně, jestli je z Brna a jestli fandí? Přítelkyně fandí, jmenuje se Adela a na zápas jezdí, ale je z Olomouce. Tak se ptá Klára, jakou školu máš vystudovanou? Mám gymnázium. Můžeš třeba specifikovat? Soukromé gymnázium ve Frýdku Hnízdku na Cielní. Myslím, nebyl žádný extra název. Pak se ta Lucka, taková otázka, ahoj, jak se ti líbí brněští fanoušci, co říkáš na to, když se s tebou chce fotit někdo škarelý? Tak to je, samozřejmě fanoušci jsou tady úplně úžasní a když se s mnou někdo chce vyfotit, tak já jsem za to rád. Pak se ptá Vendulka, jak se cítíš v Kometě, s kterým klukem si nejvíc rozumíš a co Brno, jak se ti líbí? To jsme v podstatě už říkali, ale... No, Brno se mi líbí neskutečně a na ty první dvě otázky už jsem odpovídal, takže... Radek Novotný, vy jste přišel z Olmouce, jaký byl Jiří Dopita jako majitel, trenér, či celkově člověk? Super chlap. Jaký máte na ně názor celkově? Říkám, jako zatím jsem kolem hokeje nepoznal moc tak férových lidí, jako je on, takže byl to super borec a i do kabiny. A člověk, který toho má v tom životě pozbíraného úplně všechno, co může a nebo všechno, co mohl a dále dělá úspěchy, takže já přeju celé Olmouci i Jirkovi hlavně, aby se jim dařilo a nebrali nám bodíky. Ale. Pak se ptá Hůďas 29, ahoj Davide, chtěl bych se zeptat, jak se ti u nás v Kometě líbí, to jsme odpovídali, ale ještě číslo 44, proč jsi vybral?
44 nosím od druhého roku v juniorce, kdy jsme se dostali do finále, takže to mám takové svoje šťastné číslo a myslím, že vyměnil jsem ho jenom, když jsem musel. Když jsem byl mladší než někdo, kdo ho měl přede mnou, což byl první rok váčku, myslím. Pak se ptal Roman, že jsi měl nějaký jiný extraligový nabídky, případně zahraniční? Měl jsem nabídky, ale ze zahraničí i z Česka. A nepřekvapilo tě, že tě pan Kýho zařadil rovnou do prvního útoku s Petrem Tonem? Překvapilo hrozně. A jsem moc rád. Pak se ta Lucie, ahoj Davide, za prvé bych ti chtěla popřát hodně štěstí do nové sezóny, hodně gólů. A za druhé bych se chtěla zeptat, jak vzpomínáš na Třebíč? Na Třebíč vzpomínám jenom v dobrém. To tam jako na Třebíč nedám dopustit, když někdo se mě zeptá, tak nikdy neřeknu křivé slovo na někoho z vedení a ani na město prostě. Mám tam spoustu zážitků a jsem rád, že jsem tam působil. Se ptá Hans, Davide, vítaj v Brně, přeju pohodu, dobrou mužku a zdraví, kolik myslíš, že dáš branek? Tak já doufám, že budu pokračovat v tom, co jsem předváděl poslední dva roky, takže kolem 20 bych se chtěl dostat. No. Se ptá Lucie, první věc už jsme odpověděli, jak je příjemné fotit se s faninkami, s fanouškami, jak moc tě baví nebo nebaví autogramiády? Tak autogramiády mě baví, akorát když už je to delší, tak začíná bolet ruka a už to potom je takový. Tak. Jdeme dál. Tak jak moc se mi líbí tvůj styl hokeje, myslím, že s to nějakýma hruškou budete patřit mezi nejlepší formace extraligy, nesmím na plnou otázku, jak pak se má Navi do střížek? Tak mám se fantasticky, akorát teďka trošku mi bolí záda, ale to je jediné negativum. Pak se ptá Kometák, zase samozřejmě přeje hodně štěstí a ptá se, jaký auta se zajímáš, jaký máš třeba osobně ty Fáro? Tak já mám Octavii RS novou a líbí se mi ale malé sportáčky. Uh-huh. Pak se ptá David, chtěl bych se ptát na tvůj vysněný klub ze zahraničí, ať už to je NHL, KHL a podobně. Tampa Bay. Pak se ptá Verča, jak se ti líbila atmosféra na přátelských zápasech? Fantazie, to jsem jako, něco jsem zažil, říkal jsem si, že to asi nepůjde překonat, ale tady ti fanoušci brněnští to překonali teda jako ve velkém stylu. Uh-huh. Pak se ptá Aduš, jak se těšíš na novou sezonu, atmosféru teďka si vlastně už řekl, ale ještě myslíš, že má Kometa nejlepší fanoušky? Já si myslím, že fanoušky má jednoznačně nejlepší v republice a na sezonu se těším, už se nemůžu dočkat. Pak se ptá Evča, ahoj Davide, chtěla byste zeptat, na jak dlouho si podepsal v Brně? Na 2 roky s opcí. Pak Houmi, ahoj, čekal si, že by si během přípravy mohli budovat až tak dobrou pozici pro začátek ligy, přece jenom asi málo lidí čekalo hned v první lajně, jaký byl tvůj cíl před přípravou, hlavně udržet se v kádru, předpokládám. Tak já jsem překvapený hodně a nečekal jsem to. Já jsem myslel osobně, že budu bojovat o pozici třetího centra. A když jsem teda začal v první léně, tak jsem byl hodně překvapený a jsem rád, že jsem se v ní udržel a že mi trenéři dávají tolik prostoru. Aha. Pak je tady otázka od Radky, jaký máš názor na svoje spoluhráče, pak přítelkyni, a jestli by si mohl mít tvoje děti. Takže něco toho vyberem? No, spoluhráče třeba. No, tak na spoluhráče, tak tady je super, super kabina, super lidi a kolektiv je tady výborný, takže není se na co stěžovat.